Vítám vás u 9. dílu mýho let's play na heru Darksiders 2. Já jsem Jetfix a minule jsme si našli tenhle dotek smrti, nebo jak se to jmenuje. Asi bych to viděl, že dotek smrti. A podívám se prostě dál. Jehoj, tady to bude určitě vyřešit takhle. Minule jsem si myslel, že se budu muset dojít s tím blbcem, ale... Jou, zahoj to! Tak, asi půjdeme dolů, jak jsme na tom s itemama. Wow. Wow, tak si dáme tuto třeba. A jo, jsou equal. No, tady nic moc. Oh, to je lepší rukavice. Tohle nic moc, ale... Třeba tohle. Tak. Jdem asi dolů. Bych to tak viděl. No, teď se nacházíme tady. Jo, fakt. Za tebou. No jinak já půjdu tudy teď. Vy kurvy. Tak, já kouknu, jestli náhodou se nedá nic vyřešit tam v té místnosti. Protože podle mě jo. No jasně, že to půjde. No jistě. Na pohodu. Akorát nevím, jestli se tímhle tím jde dál, anebo jestli tímhle tím jenom to bylo nějaký poklad, ale spíš asi dál, bych tak tvrdil. Nice. Ale věřit tomu doc tomu přiskákání, no. Nevím. Dobře. Tak. Budu se na to muset zvyknout. Věnice bych na tomu určitě nevěřil, protože věnice to bylo takový docela blbě vymyšlený, ale tyhle co tady? Asi určitě tudy. Jo, já jsem se měl dostat sem dolů. Aha. No jo, ale to mi neřeší furt tohle, ne? Nebo jo? Jež jsem debil. No, no to ne. No tak, chyť se toho. Zvládneš. Prej ne. Tak ještě jednou. Opakování je maximum moudrosti, že ano? Tak, tada. A druhá strana mostu. A jo. Post? Že by? Ne, výtah, ok. Jo,
Jsem jako zvědavý, kam jedem, protože nevím, jestli jedem prostě, jestli nejdu teďko špatně, třeba jestli se neměl jít spíš s tím mým kámošem. Takzvaně. Podle mě to nebude zkratka. A nebo ne? Within lays the soul of a great maker. Find a way to bring it down, and I'll carry it. I did this. What is this? Stone's bigger than you. Oh, yeah. Throw me! Hell yeah! Tak já jednu neskočím z kraje, vole, a to bych tam prostě nedoskočí. That was a nice one. Krása, vidíš, že to jde, když se chce. Obviously. To totiž dává smysl. Fakt dobrý. Válka je fakt dobrá, co se týče lezení. Tak pojď. Nejseš dost velký, jo? Dobře. Teda malej, abych tě přitáhl, dobře. Tady se dá vylézt nahoru, truhlička, no jo. Jak jinak, ale z modrý kosy. A na piču. To je hrozně sere, že nemůžu jakoby vylepšovat ty modrý, nechápu to. Jo, ty jsem psal, že se o to zaseknu, ty vole. OK. Teď jako co? No jistě. Bude moci přes lávu, že jo? No jo. To je krása. Krásná práce. Naprosto krásná. Kufor. Let's get this back to the garden. Určitě. Jak je ctěná libost, ale. Přemyslel, že se ta kamera nezmění, jako třeba. Jo, počkej, já se možná nemám mít totiž co. Já nevím, kudy bych tam tudy šel, nebo. Tady nic nejde, kurva, jak já jsem se sem dostal vůbec. Já jsem se vlastně vítám, víte, tam výtah, dobrý. Pohoda. Dobře, on. Vyspamujeme.
nemůžu a máme málo životu, tak si to dáme. Eik, nepadej. Proč mi tohle děláš? Nepadej, do prdele už. Proč se tady dá tak lehce spadnout? Kolik vás tu jako půjde? Teď bych dal cokoliv za kladivo. Já tak to už fakt trošku pod... přeháníte, vole. Dívá. Konec? OK. Tohle vůbec nepoužívám. Já nevím, jestli jsme vůbec popojili. Jo, popojili, to je dobrý. Třeba se trošku probudí, pohne se a něco otevře, Bůh ví. Tak. Takže jsem tam dole něco nezapomněl. Přijde mi, že jsem něco přeskočil, protože ten týpek tam dole jako by v podstatě ani nebyl. A já tam pak za ním došel, jenom. Což je takový divný trošku. Tak. Co teď? Co jsi na nás připravili teď? Jo, aha. A jak změnit... Počkat, tak já nevím, jak změnit zbraně. Jsem si říkal, co jsem tam dřív měl. Tam byla ta pistolka, interakce, útok, sekundární úskok, přepínání, míření, použít, otevřít kroniku, forma sekáče, přivolat se, zaměřit, ne, kruhová nabídka, přivolat prach, zaklučí, jak se jasně, použít vykoupení, sakra. Tady není, ovládání podvodu, ovládání pistole, primární sekvě. Ne, takže musím prostě udělat takhle. Různy. Yeah. Kurva, to je níž, než jsem čekal. Ale dobrý, stačí to. Netuším, to je něco pro Vulgrima určitě, protože tam je na tom obrázek Vulgrima. Vůbec netuším, co mám jít do té vody, nebo jako ne. Ok, tím se dostanu zpátky, takže, no, takže do vody asi jo, protože jinak by mě to nedalo cestu zpátky. Minimálně by tu mohlo být nějaký goodies. Že to je takhle rozsáhlá ta voda. A nebo taky ne? Co je tady? Nic. Takže to bylo pointless, OK. A když, tady to si můžeme dostat sem. Což mi nějak nepomůže, dobře, chápu. Tady určitě nějak pustíme vodu a jako vždycky se to zvedne ta hladina. To je takový nejlogičtější řešení. Si myslím. Viděli jsme to i v jeničce. Tak to je potřeba přeskočit, ale potom se asi normálně přelézt.
Ještě někdo? Nevypadá to. Dobré. Jasně, on potrží dveře. A tak dále, tak dále. To už známe. No, nicméně tady jsme byli s tetě, ale ta výhoda, že je tady Ivon. To byl ten problém. OK. To bude základ. Jinak je to pořád stejný jako vinice, vlastně podobu, hrozně podobný, protože je to hlavně o puclích, než o ničem jiným. To vypadá jak výtah. Ale já ho nemůžu nechat vjet nahoru. Nebo jo? Moment, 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 tady mi něco uniká teď. Ne, ono by to, nemělo by to náhodou být oboje. Jo. Boha jeho. No jasně. No. Kurva. Ne, ty debile. Dobrý, to snímám. Na pohodu. Slest? Asi jo. Je to tady. Řekl bych, že vodička přichází. Nebo ne. Tak ne. Je to jiná sranda. Přeplavu. Uvažoval, jak se tam dostanu, ale přeplavání bude asi nejjednodušší. Už to přešel? Tak pojď. Jo, já jsem dojedu s tím. Jasně, s tím automat. Jak se jim říká, já už si zase nepamatuju, píčej, byl těm kamenným hovnům. Vole, do jízdu. No nicméně tady by měla být. Tohle pěkně sníky schovaná. Sníky, sníky, hezky. Teď vem tohle zmetka a odjedem. Teda... Můžem odjet, že jo? Jo. Jaký nitro by to chtělo, turbo. Hezky. Ty vole, já se tady nejezdím víc na těch kamenech, těch strážcích, než na svým koníkovi, to mi pěkně sere. Jo, to bych chtěl vidět. Posluš si, najdi si někoho jinýho, v pohodě. Já tady vlastně nemusím bejt,
Rozhodně tu nejsem kvůli tobě. A? Další. Ježišmarja, co to kurva. Děkuji, že se vybojujou. Cool. Pohodka. Můžu nikam uklidit tohle vola, nebo ne? Healnem to. Můžu použít páku, protože jsme ve fightu, nebo proč? Interesting. Ani truhla se hodí. Aha, on tam nevyskočí. Jo, ta moje kosa dává mnohem víc, ne? Teďko už než tohle, co to mě sere pěkně. Ne, tak možná, že ne. Nevím. No. Jak se tam nevyškrábeš, jako? Kurva, měl bych krávat, chlapec. Zkusím, kolik ubírá tohle. Nic moc. No, a teď musíme vyřešit to, proč. Jdeš se mnou? Nemůžeš mě tady vyhodit? Dobré. Ký? Hell yeah. Ještě healnem. Nevím, co tamhle to, jestli se tam dá nějak dostat teď, nebo to tady musím nejdřív otevřít. Nebo jestli je to cesta tam. Tady odsaď uvidíme. Okay. Jej, potřebuji zase tohoto pocáska, ty vole. Mě by to ani nevadilo, kdyby nejezdil tak pomalu, ale prostě jak musíte s tímhle tím týpkem ty vole furt přejíždět někde, tak je to takový docela k nasrání, jako no. On prostě přijde, že neděláte nic jiného, než jenom jezdíte s tímhle volem. Jo, moment, aha. Moment, moment, tady něco nesedí těžce. Že tady to je jinak, tady musím najít někde kuli. Ale kde? S tebou hodíš někam, nebo tady? To nedává smysl. Potřebuji zaktivovat tady tu kouli, ale kde ji mám jako sehnat? Muselo něco utéct, takže kouli jsem asi doválím, ale tohle pocásá ne. Run along, Raider. I'll rest a bit. Uh-huh.
Nyní prase. Tak moment, co se to tady děje? Asi nevylezu, že jo? Co je tady hezkýho? Další mlín. Nebo mlínský kolo minimálně. S kterým nemůžu zhola nic. A? A? Here we go! Proč se tam odsypává prach? Dobře, nemůžu nahoru. Jo, jasný. Původně jsem se sem ani nevěděl, jak dostat tyhle, a ono mě to sem navede samo. To je ale paráda. No. Tak. Už máme 26 minut, to budeme se asi ukončit, jenže my jsme tady zatím nic neudělali. Okej, to vypadá asi úplně docela jasně. Hurá. Co děláš? To čo bylo do piče toto? No a nebo by si třeba šplhat. Jakože what? No vidíš to. A když se zvedne hladina, no jo. Už jsem myslel. Oh. To vypadá velice zajímavě. Se tam nedostane, južuš. Ale jestli se jim něco teda ve dvojce povedlo, tak udělat ještě větší a zdlouhavější ty pucle. To je strašný. Ty pucle jsou fakt na dlouho. Když je to docela jednoduchý občas, tak prostě než se k tomu dostanete a všechno uděláte, tak je to ty vole strašná. Dobro, doufám, že se takhle nezabiju.
Tady mi to z nějakého důvodu ukazovalo, nevím proč. A to je jedno. Vezem nahoru, jestli to půjde. Kudy se to dalo tady? Tak, cool. Co teď? Jakože, my jsme si vědomili to, že tady jezdí tyhle ty svině, to je dobrý. Ale nějak nerozumím tomu, co se tam po mně chce, díky tomu. Já chápu asi, že můžu takhle vzít. Kurva. Chápu, že takhle můžu vzít asi tu bombu, že jo. To je asi logický. He, ale já nevím, co s ní. Jedině... Nope. Tak co s ní, ty vole, ale? Vidíš, že by něco tady ještě? Ale to je taky divný, jistě, tady není nic, zhola nic. Na co bych to použil? Tak na co ještě? Najízdu, co to ještě ukázalo, už to nepamatuju zase. Tudy jsem přilez. Ještě jako jedině bych to mohl třeba zničit, to jako jo, ale... Jo, moment, tady to. Tady to ještě ukázalo. Jo. Už to asi chápu. Už asi jsem... Začuchnul správnou odpověď. Akorát, že já to musím nějak aktivovat, to bude tímhle určitě. Ale zajímavý, že tu kouli to nechá bejt. Cože? Okej. To dává smysl. Tak, hotovo. To nasměrujeme a plác. Fuck! Jsem přesně nechtěl, aby se stalo. Pojď, a sakra. Jsem doufal, že tam dopadne. Tohle by si nezvládl, ty blbče, vole. Všechno ostatní je ti jedno. Tak. Zlomil vás při tomhle tom. A jsme tu? Jsme tu? Docela jednoduchý, ale jak říkám, zlouhavý jak prášně. Omlouvám se. Tak. Ne? Jasně. Dobře. Poběhni, ale
Fakt je rychle, ty vole, mi dohání. Ale ne. Ty vole, cože? Čemu pomohlo, nebo vůbec proč se to udělalo. Ale dobře. My jsme to přišli, že jo. Jo, my to neotevřeme totiž. To musíme otevřít zevnitř, zvenku. Což znamená tudy. Věděl, že to nestěnu, ale za zkoušku to stálo. No, a tím máme hotový dva kameny. Tady já to pomalu ukončím, jen co vidíme, co se stane. Druhý ramínko. OK. Třeba počkat, jak to? Chci, že se můžu najednou takhle dostat. Ne, ona ta láva tady. OK. Dobře. Nicméně teda díky za to, že jste se dívali, každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mýho kanálu strašně pomůže, potěší, já vám za ně moc děkuji, pod videem uvidíte všechny můj Facebook, tak nezapomeňte lajknout a my se uvidíme v dalšího dílu. Mějte se, čau.